Geralte? Potřebuji tvou pomoc. Jistě, stačí říct. Potřeboval bych, abys mi napsal baladu, poému nebo něco takového. To není problém, ale potřeboval bych vědět, pro koho to píšu, aby to mělo patřičný efekt. Pro Alinu. Tak dobře, o čem má být ta poéma? O smrti Marigolde. Alina je nemrtvá. Její duše se každý den o polednách vrací a bloudí po polích. Musí pochopit, že je mrtvá. To není zrovna běžná objednávka, ale co? Jsem profesionál. Nějaké upřesnění? Moc ji neprovokuj, nevtipkuj. Je dost nebezpečná. Zrovna jsem ztratil inspiraci. Potřeboval bych trochu času. Máš čas do západu slunce. Na polích musíme být před soumrakem. Geralte? Jak jde poém? Nepočkalo by to do zítřka? To už bude pozdě. Budeš muset improvizovat. Mistře Marigolde, slíbil si, že nám zahraješ na svatbě. Vymysleli jsme s Geraltem krátkou poému pro 2 hlasy. Nechceš si ji poslechnout? Co to plácáš, Marigolde? Poslouchám. Rty tiše modrají, oči svit nespatří, tělo už vychládá a srdce nebije. Dlí dosud na světě, leč světu nepatří. Co je to za osobu? Polednice. Dobrý vtip. Všichni jsme se zasmáli. Vidíš tu snad nějakou polednici? Ne? Výborně. Ale teď už vážně. Povídej. Rty tiše modrají, oči svit nespatří, tělo už vychládá a srdce nebije. Dlí dosud na světě, leč světu nepatří. Co je to za osobu? Zombie. Však hleď, naděje rozkvétá, vzpomínky lásky volají, zpět na svět mrtvého tahají, však dost síly na zázrak nemají. A tak místem zrodu neživě kráčí, vzpomínkou povolána, navrácena na svět, leč smrtí držena. Kdo je ta osoba? Duše ztracená. Nechte toho. Vzpomínám si. Už se na všechno pamatuju. Zabila mě Celina a dokud nebudu pomstěna, nedojde má duše pokoje. Alino, to jsem já, tvoje sestra Celina. Jak vidíš, byla zpomstěna. Celino, neobvinuj se. Vím, že jsi mě nechtěla zabít. Alino, je mi to tak líto.
Spravedlnosti bylo učiněno zadost. Jsem prokletá a do konce času budu po nocích bloudit na polích. Nemusí být ještě tak zle. Když se nám podařilo odeklít Alinu, je tady ještě šance. Pomůžeš, zaklínači? Snad jo. Proč jsem zachraňoval Abigail? Byla nějak ohrožena její počestnost? Ne. Protože byl porušen zákon? Ne. Nebo jsem volil menší zlo? Ne. To velebný fura a jeho ovečky za mě rozhodly. Jsem zaklínačem, nesoudím ani netrestám, řeším jen problémy lidí. A nevždy používám meč. Geralte? Mohl bys mi, Marigold, vysvětlit? Šlo ti to dobře. Byl bych tě varoval, ale byla to náhlá inspirace. Byl bych ti vděčný, kdybys mě příště ze svých náhlých inspirací vynechal. Ale fungovalo to, ne? Myslím, že to rozvinu do rozsáhlejšího eposu o lidových zvicích.